takže krabice Andrej jsou... Giňa patřil mezi přední romské spisovatele. Vnesl do romského psaní nezastupitelný rejstřík stylů, motivů i témat. Zemřel letos 30. září. Já když píšu, tak mám na mysli ty naše spoluobčany, jak jsme spolu byli, bydleli v těch osadách. Vlastně se jednalo o náš takový rod. Bylo to vlastně příbuzenstvo všecko, co jsme tam bydleli. Přestože byly velký starosti s obstaráváním živobytí a často byl hlad, ale přesto ta duše naše byla taková čistá a dalo by se říct, že i sytá.